Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou R3 a pouštíme se do třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti a vyber. Budeme číst věty, ale pozor věty, které mají na konci otazník, takže se budeme ptát a protože odpovědí na tyto otázky je buď ano nebo ne, tak na konci věty ten hlas zvedneme. A to si nejdříve nacvičíme tady. Takže nebojte, nic nám utíkat nebude. Budeme číst na hlas společně, nadechneme se a tady neklesneme hlasem, ale půjdeme tím hlasem nahoru. Takže společně pojďme na to. Máte doma kytaru? Zeptáme se. Hlas nám šel nahoru. No a můžete říct ano nebo ne, ale to až potom. Teďka nacvičujeme čtení. Další. Nádech. Nosíte náramek? Zeptáme se. Jde nám. Hlas nahoru. solíte si sír. Další věta. Píšete úkol perem. Nádech. Umíte rýsovat. Výborně, to byla poslední otázka. No, a nyní vás požádám, abyste si přerušili video, četli ještě jednou ty otázky a odpovídali podle pravdy. No, a až to uděláte, tak se vraťte. Porovnáme řešení. Tak, děkuji. Ještě jednou budeme číst a já budu také odpovídat. První otázka. Máte doma kytaru? Kytaru my doma máme, ale já na ní hrát neumím. Takže říkám, ano, máme, ale neumím na ní hrát. A vy podle pravdy, jestli máte nebo nemáte. Další věta. Nosíte náramek? No, tady je takový náramek, spíš pro dívky. Já náramek nosím, ale takový pletený takový jiný. Takže ne tenhle ten kovový, dámský, ale takový indiánský, dá se říct. Takže u mě ano, nosím náramek. Dále. Solíte si sír? Takže sír já si opravdu nesolím. Z vás někdo solíte si sír? Maximálně, kdybyste ten sír dělali, tak ten základ na sír ten se solí. To jo, ale hotový výrobek, hm, ne. Tak, předposlední otázka. Píšete úkol perem? No, to je. Já někdy píši perem a někdy tuškou. Takže, ano, píši perem. A vy? Hm, někdo perem, někdo tuškou. Dobře. Poslední otázka. Umíte rýsovat? Co to je rýsovat? No, tak to je dělat přímé rovné čáry podle pravítka nebo podle trojuhelníku, vědět, jak je to odměříme. To už všechno umíte? Já teda ano. A vy možná ještě tak úplně ne. Ale pokud umíte narýsovat. Přímou čáru, takhle rovnou čáru podle pravítka, tak si tam dejte, ano. Vlastně vy to umíte, teď vyhledáváme a podle pravítka si potrháváte věty, které se vám hodí, které potřebujete. Takže vlastně trochu rýsovat umíte. Tak porovnali jsme řešení, ale správné řešení tady žádné není. Každý to máme jinak.